Já jsem prasátko Venda. Tohle je můj bráška Mastur. A maminka Albína. A tatínek Putin. Má. Prasátko Gwenda. Jednoho krásného dne si celá rodinka vyrazila na loď. Potkali ovšem druhou loď svého kamaráda. Musíte si vzít čapku, abyste byli... A taky si musíte ale vzít plavací vesty, neboli takzvané ochranné vesty. Tak a teď můžeme vyrazit. Já jsem ale kapitán. Já jsem kapitán. Takže, kdo bude zvonit na zvonek, třeba papa. Já jsem zapomněl. On zapomněl, jak se jmenuješ. To bych nikdy nesměl zapomenout. Ale zapomněl jsi. Jasně. Vstyčit vlajky. Vstyčit vlajky, celá rodinka vstyčuje vlajku. A naše prasátko Gwenda jde zazvonit. Jdu na to. Dun. Tak, Albino, jsme připraveni vyrazit? Ano, kapitáne. Vyrážíme. Pane bože, to je kokot. Pane bože, zastav, už z toho nemůžu. No dověře, ale nevím, kdo by v takové rychlosti to neuřídil. Fakticky tě nechápu. Já, jako bych slyšel nějakou loď. Nemyslíš si o tom něco? Opravdu jede nějaká loď, koukej, tamhle je. To je můj kamarád. Tak za ním jedem. Glong. Dobrý den, pane Pašík. Dobrý den, pane Pašík. Jak se máte? Velice dobře, drn, já taky. Co si takhle dát závody, pane Pašíku? Není to špatný nápad? Co myslíte? Ano nebo ne? Co myslíte? Jasně, že vyhraju. Klidně si dáme závody, klidně. No tak jdeme na to, sakra chlape. Co si o sobě myslíš? Ty spíš. Sakra chlape. Co o čem se tady sakra bavíte, chlapi? A on tady zlobí, pan Pašík, víte? On ale nezlobí, tati, on si chce dát jenom závod, koukej. Tak tohle si neměl říkat, já. On přece není jeho táta, jako si ty můj. Já jsem tvůj děda přece, já nejsem tvůj táta. Tak a dost, jedeme na závody, ty. Most, to prkený, jedeme, 3, 2, 1. Pojedeme, tak co? Tak to od mě stihni. Předvěď mě, haha. No, to si nemyslím. Bla bla bla, čura! Celá rodinka Gwendy dojela na lodi až k mostu. Loď zastavila a stála. Asi nám došel benzín, nemyslíš? Upřímnou pravdu, myslím, že ano! A jak chceš jako teď natankovat? Sláva, jsme zachráněni! Labadajka, kopa! Co na mě řveš, cigáne? Co si vůbec o sobě myslíš? On si o sobě myslí, že je největší kokat! To chtěla říct, víš, dědečku? Je možno se zaháknout za vás. Ano nebo ne? Jo, tati, dědo, co myslíš, můžem? Tak dobře, svezu tě, cigáne, co si na mě tak... Děkujeme, jsme od vás pokřtěni, poctěni, nevím, jak se to říká. Sláva, hora dává, vábení, vole, nebyžete. Připraveni, kapitáne! Hlavně mu neříkej, že je vůl. On by si to mohl vzít k srdci. Co si to řekl o našem zachránci? Řekl něm, že je vůl. Chápeš? Jdi zazvonit, Gwendo? Zvoním! Dun. Informace po tuté části myslím, že už to bylo doděláváno druhý den.